Město Hlinsko zadalo v současné době analýzu míst a objektů po bývalých průmyslových podnicích. Vlastními silami tak Hlinecký městský úřad zmapuje tyto budovy a areály pro vlastní potřebu i případnou spolupráci s potenciálními zájemci. Zadali jsme analýzu brownfieldů, to znamená ploch po bývalých průmyslových podnicích tady ve městě. Chceme znát vůbec, jaké plochy tohoto typu ve městě máme. Chceme znát jejich rozlohu, jejich vlastnickou strukturu a případně i zátěže, které na nich mohou být. Dále by analýza měla obsahovat rozlohu a přístupnost takových areálů. Děláme to kvůli tomu, abychom mohli případně dál s těmito údaji pracovat směrem k centrálním institucím, tak abychom je mohli případně i nabízet možným investorům. Slibujeme si od toho, že vůbec získáme prvotní přehled, prvotní ucelený přehled, který tady dosud tak úplně není. No a pak samozřejmě i to, že pokud by sem na město přišel někdo s požadavkem, tak budeme vědět, kam případně odkázat. Ale hlavně, hlavní důvod je ten, že chceme začít s těmito údaji aktivně pracovat.